Asi nejznámější píseň Johna Lennona dnes zaspívá Lukáš Adamec. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine no. Living for today. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. And no religion too. Imagine all the people living life in peace. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you join us, and the world we live as one. Imagine no possessions. I wonder if you care. No need to greed or hunger. A brotherhood of man. Imagine all the people sharing all the world. You may say I'm not the only one. I hope someday you join us. Ooh, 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 ooh. And the world, and the world, we live as one. Yeah, yeah. Lukáš, ty si veľmi, veľmi spoľahlivý spevák. Viem, keď ideš na javisko, že nebude hroziť žiadny prúser, že nebudeme riešiť žiadne tóny, žiadne základné veci, ktoré začiatočnícke, ktoré hrozia u týchto spevákov, lebo vy ste amatérskí speváci. Ty si interpretačne profesionálny spevák. Spievaš výborne, úplne spoľahlivo. Túto vec si odspieval so svojím feelingom, bolo to moderné, bolo to zároveň lennonovské. A ja netuším, že už teraz neviem, že koho ja poviem napríklad zajtra na vyradenie. Bude to strašne, strašne ťažké. Spievaš absolútne presvedčivo, asi jeden výrazný talent, ja ti držím palce. Ďakujem. Dobre si si vybral, aj si to kvalitne zaspieval, ale po tých číslach všetkých, ktoré tu boli, tak oproti tomu mi to pripadalo, že miestami tá atmosféra padala dole. Že to miestami bolo nudné. A možno preto, že na konci som čakal ako nejaký highlight, ale highlight to nebol. Ďalej by som ti vytkol. Mne sa ty... ten koniec napríklad páčil. No však tebe ten áno, mne ten bol veľmi vkusný.
Tak sorry teda. Nie, v pohode. Ďalej, ja si všímam aj to, že kto jak predáva tú pesničku, nie iba ako spevom, ale aj celým, jak to vyzerá na kamera, ty mi prípadaš taký ťarbavý trošku. Taký jak medveď. Tak chodíš, si taký tvrdý. Ukážeš mi, ako viem tancovať pri tejto piesni? Jako? Ukážeš mi, ako viem tancovať pri tejto piesni? Počkaj. Ja to namyslím tak, aby si tancoval. Ide o to, ak by si robil gesta, aj tie kroky a všetky tieto veci. Preto sa hovorí o niekom, že je perfekcionista, lebo všetko vymaká do detailu. A tieto pohyby neboli vymakané do detailu. Sorry, že som si to všimol, ale takto to vidím ja. Ale hovorím, že si to kvalitne zaspíval. Berem. Ďakujem. Okay. My máme takový pokyn, že nemáme být moc krátký v těch soudech. Tak já to budu muset udělat takhle. Ďakujem veľmi pekne. No, Luky, já jako s rytmusem nemůžu tentokrát souhlasit v tom směru, že právě mi se na tobě líbí to, že jsi chlap a že... Že jsi jako chlap, ne? No. Prostě, ještě aby se mi to nelíbilo, že... Prostě, že jsi medvěd. To si myslím, že je v pořádku a nemyslím si vůbec, že musí být vychytaný do detailu všechny pohyby. Ty zpíváš, ty máš sexy hlas, prostě. Já na takový chlapy, teda je to můj osobní názor, jako seš ty, na koncert vždycky půjdu. Na takovýhle lidi, jako si ty, prostě ty máš neuvěřitelně krásný a vážně opakuju sexy hlas. A já sluchátka u tebe nepoužívám, super. Děkujeme. Nepoužívá sluchátka, ale nevím, jestli to v záběru bylo vidět, má dalekohled na tebe. Ano. Kouká se na každou kapku tvého potu. Tak to musí, na každého z nás. Tak schválně uděláme si takový malej test, jo? Jak je to vždycky takhle v těch časopisech, máš rychle odpovídat, vybírat jednu ze dvou možností, jo? Co ti přijde jako super, co ti přijde lepší. Černá nebo bílá? Černá. Musíš černá. Mít... Tak ještě jednou, jo? Mikrofon, prosím. Mám se tvary překvapené? Teď to neznáš, ty otázky. Ok, nevím. Aha, čo? Otázky? No, tak neznáš to, ne? Nebo když jsi mě koukal do kartiček? Tak pojď ještě jednou, pojď. Dej si to k puse. Aha. A co nejrychlejc? Černá nebo bílá? Černá. Rock nebo pop? Rock. Maso nebo hrášek? Maso. Amerika nebo Asie? Asie. Moderátorka nebo porotkyně? Moderátorka. Tak to nevyšlo, ještě jednou. Ne, to je, to nech bejt. Nevím teraz, či jsem se vyhol bulváru, abo ne. Naopak, ukázal jsi se jako Lukáš Kasanova, v pohodě. Ano, ano. Brácho, dobrý, čau, jsi zabil. Takže... Jinuž. Přátelé, jenom aby jsme byli samozřejmě korektní, ukázal jsi se jako Kasanova i jako Casa Markýza. A i to je na něm sexy. Je dobrý, je dobrý. To mi teďka napadlo jenom, že aby se naši bratři na Slovensku neurazili, že prostě jsem zmínil jenom Kasanovu. A byl jsi i prima. No, nic. Oh, no. Joj, to jsem to zabil. Takže... Ty pojďme. Ale STV áraš hlouposti. Nečet měš tady. Pojďme, přátelé, Lukáš Adamec, hlasujeme. Je to poslední, nebo byl to úplně poslední výkon všech semifinálových kol v letošním ročníku Československé Superstar. Takže Lukáš čeká na vaše SMSky. Už tady bylo dneska několikrát zmíněno, že je to extrémně důležité, protože všem soutěžícím zbývá udělat poslední krok, aby postoupili do finále. Všichni se na to třesou a toužej potom. Lukáš Adamec potřebuje podporu ve tvaru Star Mezera 21 na číslo 906 06 13. Lukáš Adamec.